Ahoj děti, podíváme se na stranu 11.1 Depsá na příklady k procvičení. No a na téhleté stránce se budu držet jednoho pravidla. U každého cvičení vám nejdříve dám čas na to, abyste vyřešili cvičení samostatně a potom teprve si porovnáme svá řešení. Podíváme se do prvního cvičení, no a začněte. Přerušte si video, přečtěte si zadání, vyřešte a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Máte hotovo a já si ještě jednou přečtu zadání. Určete součet, rozdíl, součin a podíl. Tak tady si musím nejdříve uvědomit, který výsledek patří ke které matematické operaci. Takže mám tady sčítání, k tomu patří součet. A jak se jmenují jednotlivá čísla? Sčítance. První sčítanec plus. Druhý sčítanec, no a součet 220. Odčítání nazýváme, výsledkem odčítání nazýváme rozdíle, jak se jmenují ta čísla. Menšenec a menšitel. Menšenec minus, menšitel rovná se 130, 124. 124 je rozdíl tohoto příkladu. Násobení. Výsledkem násobení je součin. No a tady už nám toho moc nezbývá. Takže vybíráme činitel krát činitel. Rovná se součin 8 krát, 76 0 k tomu 560. 60 je součin tohoto, z tohoto příkladu. No a zbylo nám tady dělení. Výsledkem dělení je podíl, dělenec, dělitel, podíl, 120 děleno 4, 12 děleno 4, 3, 0 k tomu, rovná se 30. Tak, takhle jste mohli uvažovat. A pokud jste takhle uvažovali, tak vaše řešení se shoduje s tím, které jsem ukázal tady zeleně. Tak to bylo první cvičení na stránce, kde máme příklady k procvičení.